Tak a upocené, já vidím detail, jak je v televizi, holky na nohy, tak upocené tanečníky z Hradce Králového nám vystřídali vyvoněné krásy z Miss Face. Monika, Natálka, Taťána, čau holky. Ahoj. A holky, prosím vás, jsou reprezentantky soutěže Miss Face, kterou vlastně tady přišli představit, protože diváci očkají uvidějí v živém přenosu 1.10. Holky, od 8 hodin. Od 8 hodin. Mně jako první napadá Miss Face, Miss Obličej, proč nejste třeba Miss Legs nebo Miss Body, nebo jako v čem se vlastně Miss Face liší od dalších Miss? Tak já asi teda začnu. Miss Face jsem vlastně založila, až mi bylo 19 let. Ředitelka soutěže Tatiana Makarenko. A bylo to se záměrem tím, že v podstatě, když se podíváme na nějakou misku, tak vždycky se podíváme na obličej jako první. To znamená, že je důležitý samozřejmě obličej. Chceme, aby byla ta dívka charismatická, krásná, aby měla souměrný obličej, ale pořád je to soutěž krásy, tudíž tam musí být ten celek kompletní a musí ta holčička v podstatě mít takový full paket. Takže je to Miss Face, ale je to i o dalších věcech samozřejmě. Holky, jaký byly ty castingy? Vy jste se vlastně účastnili, loni jste soutěžili, to bude souviset i s naší soutěžní otázkou, kterou za chvíli vyhlásíme. Povídejte, jaká byla atmosféra na castingu, jak to tam s těma faceama bylo? Tak já musím říct, že to není jenom tak. Asi každý, kdo si tím prošel, tak se mnou musí souhlasit, protože je tam spoustu lidí a přece jenom musíme předvádět například plavky, takže už to chce určitou dávku odvahy. A bylo to určitě náročné, měli jsme tam rozhovory, přehlídku, plavky, takže jak říkala Taťána, tak opravdu se hodnotilo úplně všechno. A byla to první soutěž, co třeba například ty si zkoušela, nebo už jako několikátá, že jsi zkusila? Už to byla několikátá soutěž, já jsem začala relativně brzo, takže už jsem začala v 16, takže bych řekla, že to byla taková soutěž na rozloučenou spíš už. Tak mě napadá teda Miss Face, od kolika se tam dá přihlásit, do kolika? Věková hranice je 17 až 25 let, ale mohou se přihlásit dívky, kterým je i 16 a do finále jim bude 17 let. Takže to holky stihly tak ještě. Tak už mám smůlu, no bohužel. Bohužel, no jsem z toho smutná. Ale každopádně vy si budete moct zahrát vlastně o lísky na tuhletu akci. Máme pro vás dvě vstupenky. Gala večer a otázka zní, kdo, jak se jmenovala vlastně vítězka Miss Face ročník 2015. Sedí tady vedle nás, tady je na obrazovce, takže jo, trošku googlete. No a nejrychlejší, který to vyplní na očko.tv, dostává lísky, tak šup na to a my si dáme zatím SMS-ku. My si dáme SMS-ku a ty máš... Kde tady máme? Ty to máš u sebe. Tak už jsi tam měla. Vlastně měla a nechceš to přečíst ty tentokrát? Dobře, tak já to přečtu. Ahojte, zahrajte prosím 5 Seconds of Summer, Jet Black Heart. Děkujem moc. Dneska samý Slováci píšou, Niky si super. Děkuji moc. Mája, tak Niky, gratuluju. Zpátky do studia Mixer Show a my už, přátelé, víme, jaký šťastlivec dostane dva lístky na gala večer Miss Face a je to slečna, která se jmenuje Daniela Valentovičová. Danielko, gratulujeme. Holky, mě ještě zajímá, vy jakožto výherkyně, teď už můžeme prozradit, nechce přihlásit teda výherkyně roku 2015. Ruku nahoru teda. Tak mě zajímá, ty jsi to vyhrála, tak co z toho dál vyplývá? Vlastně vyhraj soutěž, dostaneš nějakou korunku, něco, diplom. A co dál? Ano, dostala jsem korunku a diplom a asi největší asi největší událost mě čeká za 3 týdny, protože jedu Českou republiku reprezentovat do Las Vegas, takže to bude velké, budu tam mít 80 světových konkurentek, ale moc se na to těším, takže všichni držte palce a doufám, že přivezu nějaký úspěch do České republiky. A už jsi byla v Las Vegas někdy? Nebo je to ještě jsem nebyla, ještě jsem nebyla vůbec v Americe, takže moc se na to těším, určitě si to užiju, ale budu i dřít, ať to stojí za to. Piluješ třeba angličtinu, nebo jak se na to člověk piluju, může připravit? Piluju, čtu knížky a člověk musí pro to něco udělat, musí se připravit, samozřejmě i šaty, ať mám sebou, ať dobře prezentuju. Ještě super. Ať tam nejsi nahatá. Ano, přesně. A třeba by to byla konkurenční výhoda. No i když zrovna v Las Vegas možná. Jo, no tam by to zaujalo. No ale vlastně tenhle ten nějaký možnost kariérního postupu se netýká jenom výherkyně jako takové, ale my jsme slyšeli, že i tady kolegyně má nějaký esíčko. Někam pojedeš? Já taky víceméně to samé, akorát poletím 4. října na Sri Lanku. Na Miss Intercontinental. A už minulý rok jsem dostala příležitost, nás pozvali na Miss Tourism Queen International do Číny. Takže to bylo takový, jsem ráda, že jsem si to zkusila. A teď už to bude takový na ostro. Kolik konkurentek máš ty?
Teď mám 70 a minule to... Máš lepší. No, minule to bylo tuším... Jsi dobrá. No, oni se trošku asi přibudou, takže oni jdeme to mého do poslední chvíle. A minule to bylo nějakých 90, tuším v té Číně. Holky, o těch miskách se říká, o těch soutěžích ta rivalita a to podřezávání těch podpadků. S jakýma vy tam jedete zbraně? Má nějaký nožík nebo... Na letadlo vedle. Já si myslím, že to je i o tom, aby si to člověk užil, takže vůbec nemám takové nějaké plány. Ani jsem se s tím nesetkala za celou dobu, co se věnují modelingu, tak nic takového. Takže doufám, že ani ve Vegas mě to nepotká. Doufám, že tam zažiju příjemnější věci. Jste kámošky s těma spolu soutěžícíma, jo? Spolu soutěžícími. Samozřejmě. Máme samozřejmě ještě i třetí vítězku a třetí vítězka je vlastně teď momentálně na Filipínách, taky na světové soutěži, takže teď ona bojuje a bude mít za chvilku finále, takže jí budeme držet palce, aby přinesla aspoň top 5, ne-li vítězství. Ano, držíme palce všichni. Přátelé, to pozvánka i pro vás, protože 1.10. na Očku živě od 8 hodin. No a navíc už brzy budete moct soutěžit na stránkách Miss Face o to, kdo vlastně z kandidátů, kandidátek by mohl soutěž letošní rok vyhrát. A nesoutěžíte jen tak pro nic za nic. O smartfony. Takže pokud jste třeba ztratili mobil, máte ideální příležitost, doporučujeme. Ano. A my děkujeme našim krásným doslova hostům. Milan si to docela užil, bych chtěla říct. Ano, bylo to příjemné, ale s holkama už se musíme rozloučit, tak držíme palce, ať se vyvede letošní ročník. Budeme držet palce v Las Vegas a na Srí Lance. Ano. A my si dáme SMS-ku. Ano. Ahoj, Očko, chcela by som dát zahrať pesničku pre moju lásku Claudius, kterou jsme spolu krásný rok. Bude to Jennifer Lopez and your mama. Aha, takže... Takže prostě nejsem tvoje máma, nebudu tě jenom bořit, asi si tam chtějí říct, co? Tak jo, tak je to skvětá. Děkujeme, ahoj.